Dobrý den, vítejte. Jsem Bea, mozek tohoto unikátního komplexu. Jediným inteligentním programem řídím automaticky 22 dalších systémů, které vytváří super high-tech prostředí pro úspěšné uplatnění firem, organizací a především mladých lidí. Mozek je důležitý, ale jsou to právě lidé a jejich vzájemná interakce, co dávají tomuto centru život. ICT mění svět. Automatizace, virtuální realita, sociální sítě, internet věcí. Informační a komunikační technologie jsou oborem budoucnosti. Chceme, aby i lidé z Olomouckého kraje využili tento trend pro svůj úspěch. Zázemí BEA a koncept vzájemné spolupráce firem a škol, ve který věříme, je proto ideálním prostředím. Podněcujeme tvořivost a podnikavost žáků základních a středních škol. Realizujeme workshopy, online přednášky, kurzy v multimediálním centru i setkávání s inspirativními osobnostmi. Poskytujeme prakticky zaměřené vysokoškolské vzdělání v oboru systémové inženýrství a informatika. Dáváme příležitost realizovat se a nastartovat svou kariéru. Vytváříme prostor a příležitosti pro vzájemnou komunikaci, inspiraci a spolupráci pro úspěch nejen firem a mladých lidí, ale i celého regionu. Jsme vaše budoucnost. Jsou naší každodenní součástí a jsou všude kolem nás. Řeč je o digitálních technologiích, které používáme každý den. Dnes můžeme zaplatit bezkontaktně kartou nebo mobilním telefonem. Na internetu hledáme informace, sledujeme filmy, posloucháme hudbu, komunikujeme s přáteli. Dnešní svět je plný technických vymožeností, kterých si už ani nevšímáme a bereme je jako samozřejmost. A teď si zkuste představit den bez nich. Těžké, že? Za všemi těmito procesy jsou tisíce kilometrů kabelů, optických vláken, sítí, datacenter a hlavně lidí, kteří toto všechno spravují a vymýšlí, jak ti usnadnit každodenní život. V moderních technologiích je budoucnost a i ty můžeš tuto budoucnost tvořit. Buduj, vymýšlej a staň se součástí běžného života milionu lidí, kteří se spoléhají na tvé dovednosti. Chceš vědět víc? Teď už je to jenom na tobě. Tvoř budoucnost.
den. Všechny vás vítám na dnešní přednášce. Je mou milou povinností přivítat u nás pana předsedu Petra Otáhala. Teď jsem si na to musela vzít takový malý tahák, abych vám řekla, že je předsedou klubu personalistů Moravy a Slezska. To není ale vůbec všechno. Je taky předsedou představenstva vzdělávacího a poradenského institutu, prezidentem Svazu personalistů České republiky a prezidentem Asociace odborníků v andragogice České republiky. To je opravdu úctyhodný výčet. Doufám, že se dneska v přednášce dozvíme, jak to všechno stíháte, jak to děláte. A tématem přednášky budou praktické personální otázky a problémy personalistů v současné době. Takže se těším a předávám vám slovo. Děkuji vám za slovo. Dámy a pánové, ještě jednou vám všem hezké dobré ráno. Tak jak už tady zaznělo, několik funkcí, několik titulů. Budu moc rád, když mě budete oslovovat Petře. A já vám potom v průběhu dnešní 90 minutovky řeknu, jak je možné, že zvládám tolik funkcí. Možná bych tím mohl začít. Je to proto, že většinou jsou neplacené. Že to stejně nikdo nechce dělat, tak potom to svěří mě. A teďka prosím pěkně, dámy a pánové, k vážné věci. Chtěl bych vás poprosit v průběhu této přednášky, klidně si nechejte zapnuté vaše mobilní telefony, mě to nevadí, já to přeruším, klidně si vyřiďte vaši záležitost, potom budeme dál v klidu pokračovat. O čem bude ta dnešní přednáška? Já se na vás na všechny budu dívat ne jako na studenty, jako na vysokoškoláky, ani ne tak jako na brigádníky, ale spíše jako na budoucí personalisty a personální ředitele. Dlouhodobé statistiky nám totiž ukazují, že téměř polovina absolventů ekonomických oborů z nějakého důvodu po ukončení toho bakalářského nebo magisterského studia přestane mít zájem o analytiku, čísla, nekonečné excelovské tabulky a nekonečné reporty, které posíláte ve 3 hodiny ráno do Indie. A jdete blíže k té psychologii, sociologii a začnete se věnovat personalistice. Proč to tak je, netuším. Možná, že jste dobře připraveni z vaší moravské vysoké školy Olomouc, ale skutečnost je taková, že s mnohými z vás se budu za 2 roky, za 3 roky potkávat jako s personalistami v různých podnicích. K organizačním věcem. Ta dnešní přednáška by měla trvat cca 90 minut. Já budu velmi rád, pokud mi v průběhu přednášky budete klást otázky, budu si jich považovat. Nebojte se tu moji přednášku přerušit, položte mi dotaz. Dopředu upozorňuji, nejsem vysokoškolský profesor, to znamená, pro mě neexistují hloupé dotazy. Možná jsem jenom ty věci špatně vysvětlil. Také jsem si všiml, že ve vašem týmu je skutečný odborník. Je to pán v mikině Adidas, který má na starosti mikrofon a já bych ho teda poprosil o maximální akčnost, tak abychom mohli všechny ty dotazy z publika zaznamenat tak, aby i vaši kolegové, kteří si tuto přednášku pustí večer ke kávě, aby měli příležitost slyšet i ty vaše dotazy. Dámy a pánové, nějaké organizační otázky k tomu začátku? Podle vašich vyděšených výrazů a posedů si říkám, pro boha, jak se sem ten člověk dostal, co on tady dělá? No, co on nás chce poučovat, nás 19-leté, 20-leté mileniány, chce poučovat o tom, jaký bude život. Prosím vás, já vás nechci poučovat o tom, jaký bude život. Já teď využiju té ohromné možnosti, že tady jsou desítky lidí, kteří mě teď budou 90 minut poslouchat, takže vám řeknu jenom krátce o mém životě, abyste si udělali představu, kde beru tu drzost, že jsem si dovolil před vás předstoupit. Moje kariéra nezačala úplně dobře. Absolvoval jsem vysokou školu. Upřímně tím mnoho jako nezískáte. Co na té vysoké škole bylo dobré? My jsme měli naprosto drsný profesory. Vůbec nic nám neodpouštěli, šikanovali nás, normálně nutili mě, abych chodil opakovaně na nějaké zkoušky. Jo? Co se týká bakalářské diplomové práce, to byl mazec normálně, to se musel tolikrát přepisovat. No nakonec jsem se teda k nějakému titulu dohrabal, ale získal jsem také na té vysoké škole dvě nesmírně cenné věci. Jednak to byly přátelé, protože bohužel ti přátelé na tom byli úplně stejně jako já, takže to spojuje. A za druhé systematičnost. Jinak jsem teď chtěl říct jednu věc a uvědomil jsem si, že to natáčí kamera. Vy bohužel musíte makat na té vysoké škole. U nás, to jsme absolvovali právnickou fakultu, to je tak, že my jsme ještě jakoby týden před zkouškovým chlastali. Že? Pak jsme se začali modlit
A pak to buď vyšlo, nebo nevyšlo. Proto máme ten právní stát takový, jaký máme. Dámy a pánové, to, co mě celý život přitahovalo, byla personalistika, andragogika a v současné době už se téměř čtvrt století věnuju personalistice. Prošel jsem různými pozicemi, personalista, personální ředitel a v posledních letech se zabývám tou organizační činností, tím networkingem a pracuji v mezinárodních projektech tak, aby personalisté na území celé Evropské unie si mohli vyměňovat poznatky, zkušenosti, jací jsou vlastně ti zaměstnanci skvělí, dokonalí a jakým odstraňovat ty překážky, aby byly ještě ty podniky úspěšnější. Tou druhou činností, kterou se věnuji pouze amatérsky ve volném čase, to je andragogika. Já sám nejsem studiem andragog, jenom ještě se zeptám, ono je to takové zaklínadlo, co to je andragogika? No, mrzí mě, že tak rychle to šlo a že to šlo z řád, kde vlastně nemá nikdo sedět, takže já bych se obrátil ještě na studenty. Co to je andragogika? Andragogika je výchova a vzdělávání dospělých. Ten název je podobný tomu slovu pedagogika, výchova a vzdělávání dětí. Takže si dovedete představit, že co asi takový andragog dělá. Organizuje kurzy, pořádá kurzy a neustále s bičem nad hlavou se snaží přesvědčovat lidi, aby se sebou něco dělali. I já na konci dnešní přednášky vám budu říkat, co byste ještě se sebou všechno měli dělat, abyste byli dokonalí, úspěšní a vydělali strašně rychle balík peněz. Měl jsem jednou v životě příležitost, výjimečnou příležitost, navštívit přednášku Billa Gatese. Pro vás už je to fosil, že jo? Ale pro mě Bill Gates je velmi úspěšný podnikatel, zakladatel společnosti. Výborně, Microsoft a v současné době asi patří mezi takové ty významné světové mecenáše, že jo? snaží se vyvíjet celou řadu věcí, které by měly pomoci třetímu světu. A ten tam řekl jednu zajímavou věc. Všiml jsem si ve Spojených státech. On teda hovořil anglicky, dovolím si to tak parafrázovat česky, moje angličtina není úplně dokonalá. On tam řekl jednu velmi zajímavou věc. Všiml jsem si, že všichni absolventi škol po tom absolvování očekávají, že dostanou viceprezidentskou pozici, $50,000 jako nástup a Mercedes s šoférem. I on byl překvapen, že i toto jsou jakési vaše očekávání. Ne, vidím, že nejsou, že tady v Olomouci to vidíte jinak. Víte, že budete začínat na 13 tisících hrubého, že budete chodit na 6 hodinu ráno do práce. Skvěle, jsem rád, že jsem tady mezi takovými lidmi. Dámy a pánové, tolik tedy na úvod k mému představení. A vzhledem k tomu, že jste tady pomíchání z prvních, druhých ročníků, my vám časí tuto přednášku už téměř pro hotové absolventy, pro páťáky, kteří už jsou rozhodnuti o své profesní kariéře, tak si dovolím dneska tu přednášku udělat trošku obráceně a začít přímo od prostředka a potom se vrátím tady k těmto slajdům. Já bych chtěl, abychom dnešního neopustili Moravskou vysokou školu Olomouc a rád bych se vás na úvod na pár věcí zeptal. Předpokládám, že všichni tak, jak jste tady, pracujete. Je mezi vámi někdo, kdo nepracuje? Výborně. Čekal jsem, že bude 100% ohlas, že všichni pracujete. Mohu se zeptat, pracujete někteří z vás jenom brigádně přes léto nebo pracujete i v průběhu studia? Takže třeba kdo pracuje i v průběhu studia? Kdybyste byli tak laskaví, zvedli ruku. Výborně, to je skvělé. Pracujete v pozici třeba soukromého podnikatele, máte živnostenský list a děláte nějaké živnostenské činnosti? Nikdo? Takže usuzuji z toho, že spíše pracujete brigádně. No. Pracuje někdo z vás v personalistice? Máte na starosti nábor, výchovu zaměstnanců? Ne, možná proto se pořád ještě tak usmíváte. Jo, že ještě nevíte, co vás v této věci čeká. Další otázku, kterou bych vám velmi rád položil, chtěl bych se vás zeptat. Kdo z vás uvažuje nad tím, že po skončení vysoké školy začne podnikat? Výborně, téměř polovina, já si myslím, že to jsou skvělá čísla. Můžu se vás, pane, zeptat, kde plánujete, že budete podnikat? Nebo v čem budete podnikat, abych byl přesnější? Ano, takovou odpověď jsem nečekal, skutečně. Aha, rozumím, zajímavá odpověď. A co vás tedy vede k té myšlence, že to podnikání může být tím zajímavým směrem vaší profesní kariéry? Dobře, popřemýšlejte v pohodě.
Myslím, že už jste mě začal nenávidět, výborně. Obrátím se na vašeho kolegu, ať to můžete snadno předat mikrofon. Tak já taky asi ještě úplně nevím, ale přesně jak řekl kolega, kdybych věděl, tak nestuduju a studuju proto, aby si třeba utříbil myšlenky, našel kontakty, známosti. Jo, jo, skvěle. Je to o penězích? Chceme podnikat, protože chceme vydělávat hodně peněz? Do určité míry. Zajímavé, děkuju. Jsem rád, že to ty kamery zaznamenaly, protože jste první člověk v mé přednáškové kariéře, který řekl, že to není o penězích. Myslím si, že by všechny dámy v sále to měly vědět, že se podniká ne pro peníze. Díky, děkuju vám. Ještě prosím vás, někdo máte jasno, v čem chcete podnikat třeba? Aha, pokud ne, dobré, výborně. A já bych tady vás teď chtěl poprosit, abyste se zaměřili na ty další dvě otázky, které tady předkládám. Ta první otázka je, představte si, že dnes nastoupíte do podniku a stanete se personalisty. Co si myslíte, že jako personalisté budete řešit? A ta druhá otázka je, co byste řešili, kdybyste byli podnikatelé? Protože jedna z těch odpovědí na to, proč zvládám tolik funkcí a pozic, spočívá v tom, že jsem si dokázal vybrat skvělé kolegy a skvělé kolegyně do svého týmu. Dokázal jsem se jim přizpůsobit, oni se v něčem přizpůsobili mě a díky tomu jsou schopni spoustu činností dělat za mě. A baví je to. Jo? Proto mohu dovolit si dneska přijet od Prahy, odpřednášet vám a zase se vrátit a nikomu v té kanceláři nechybím. Že jo? To je překvapení. Takže já bych byl moc rád, kdybyste se zamysleli na touto otázkou. Můžu vás poprosit, můžete si klidně vytáhnout ty vaše poznámkové bloky, diáře nebo iPhony, do kterých si píšete a zkuste tam prosím každý za sebe napsat dvě, tři věci, o kterých si myslíte, že budete řešit. Děkuju. Takže skvělé, vracím se zpátky k té mé otázce. Zkuste si napsat 2 až 3 věci, o kterých si myslíte, že budete jako personalisté řešit. Já je, dámy a pánové, nepotřebuji od vás vědět teď v tuto chvíli. Jo? Jenom si tam, zkuste si tam něco napsat. Chápu, že lidé z chudších rodin nemají mobil, nemají diář, nemají propisku, nebudeme se jim teď posmívat, takže to udrží v hlavě. Tak, dámy a pánové, děkuji vám za splnění tohoto úkolu, já vás nebudu déle napínat. Představím vám asi 9 nebo 10 klíčových témat, které v současné době řešíme v personalistice velmi, velmi naléhavě. A vy, co řízení lidských zdrojů máte v současné době už jako předmět, myslím, že si ho teď budete dělat zkoušku, tak zkuste si to porovnávat s tím, zda odborná literatura na tyto věci reaguje. Bohužel dochází k výraznému zpoždění mezi tím, než přijde odborná literatura na trh a tím vývojem toho trhu, takže v současné době třeba tyto informace, které budu prezentovat, žádná odborná literatura nenabízí. Jo? Respektive nenabízí jejich řešení. Ano, ona definuje třeba ty problémy, ale nenabízí řešení. Ta první věc, nesmírně důležitá, předpokládám, že jak prváci, druháci máte právní předměty. Občanské právo, správní právo, veřejné právo. Ano, pane? Soukromé právo, výborně. Kdybyste byli tak laskaví, zbavte se toho mikrofonu, kolega v mikině Night nám hned odpoví ten rozdíl mezi tím veřejným a soukromým právem. V tom případě prosím předejte mikrofon tomu, o kom víte, že nám odpoví na to, na ten rozdíl mezi veřejným a soukromým právem. A je. Tak, poprosím záchranu z poslední lavice. Tak jo, tak já vás nebudu napínat. Pracovně právní vztahy patří do oblasti soukromého práva, ale v určitých úsecích samozřejmě tam zasahuje i to právo veřejné. Jenom ještě taková ta definice, do toho soukromého práva nám patří třeba právě občanské právo, rodinné právo, pracovní právo a do toho veřejného práva nám patří takové právo, kde na jedné straně z pozice moci vystupuje ten stát.
trestní právo například, finanční právo. Nic, dobrý. Tak, pojďme na to. Pracovní právní vztahy. Dámy a pánové, když budete pracovat jako personalisté, je potřeba si uvědomit jednu nesmírně důležitou věc. V současné době existují velmi silné a výrazné státní kontrolní mechanismy. To znamená, že v současné době už máme téměř více státních kontrolních úředníků, než máme vás, podnikatelů. A takový státní úředník musí něco dělat. Občas musí kontrolovat. On si na kontrolu samozřejmě vybírá i ty významné korporace, které jsou bohaté, mají své právníky. A samozřejmě pro něho vy jako budoucí malý, skromný, chudý podnikatel jste ohromným jaksi motivátorem toho, že vás dožene a přitlačí k vám nějakou pokutu. Nejvíce problémů bývá právě pracovně právních vztazích. Ta první klíčová věc, za kterou vy jako personalista nebo jako podnikatele budete odpovídat, jsou pracovně právní vztahy. Nespolehejte na to, že vám externě najatá účetní bude vyplňovat správně pracovní smlouvy, bude vyplňovat správně dohody o provedení práce, bude správně dělat odvody. Toto všechno vy byste měli vědět, měli byste to kontrolovat a měli byste na to dohlížet. A v rámci pracovně právních vztahů používáme jeden takový klíčový předpis. Pokud všichni pracujete, jakožto, že jste sami přihlásili, že téměř všichni pracujete, tak ten se jmenuje tak. Dámy a pánové, počkáme. Výborně, skvěle. Zákoník práce. Výborně, výborně. Takovou tím nosným zákonem je zákoník práce. V tom zákoníku práce, co se tak asi dovíme? No? Vy se tváříte, že víte? Ne, nevíte, výborně. To znamená, tam se dovíme takovou tu první důležitou věc, dámy a pánové. Co to je závislá práce? Jaký je rozdíl mezi tím podnikáním, na kterého se pánové chystají, a tím, co je ten pracovně právní vztah. Dovíme se tam o tom, kdo je zodpovědný. No a samozřejmě dovíme se tam také základní informace, za jakých podmínek můžete kohokoliv zaměstnat. No. Může například 14-leté dítě hrát v reklamě na prací prášek? A proč si to myslíte? A vidíte, nejedná se o uměleckou činnost, jedná se o pracovně právní vztah a je potřeba, aby místně příslušný úřad práce povolil, že dítě pod 15 let se může něčeho takového účastnit. Krásná pokuta pro vás. Jo? Pracujeme na základě dohod o provedení práce. To děláme často jako studenti. Je to super věc. Ta dohoda o provedení práce v letošním roce má pro nás jednu ohromnou výhodu. V současné době do 10 000 korun běžného pracovníka na dohodu o provedení práce nemusíme odvádět sociální a zdravotní pojištění, ale pouze 15% srážkovou daň. Vy jako studenti máte ještě tu výhodu, že tu 15% srážkovou daň vám finanční úřad při vyúčtování daně vrací. Co se stane, když to bude za 13 000 korun? Si vyděláte 13 000 korun hrubého. Musím odvést za vás sociálně zdravotní. Další velká chyba, která se dopouštějí podnikatele. No, pořád neodvádí za to zaměstnance sociální zdravotní. To znamená další bezvadná pokuta. Mimochodem, naši bratři na Slovensku mají v tomto zákoník práce mnohem lépe upravený vůči vám studentům, kde existuje speciální dohoda právě pro práci vykonávanou mimo pracovní poměr pro studenty, která je velmi benevolentní a je až do poloviny úvazku. No, to znamená, nemusí se s ní odvádět sociálně zdravotní, což je ohromně finančně zajímavé pro obě dvě strany. Vychází se z toho teda, že student udělá všechny zkoušky na první pokus a tím pádem červen, srpen, září může pracovat v zemědělství na Slovensku. Tak jestli jste zavnímali, tak na Slovensku největší dotace tekly v zemědělství, zvláště na východním Slovensku, a když je vám tak 26 a rozhodnete se, že jste novinář, tak z toho docela můžete mít i smrtící problémy. Že jo? Druhým významným předpisem
je zákon o zaměstnanosti. A ten zákon o zaměstnanosti není důležitý až tak pro vás jako pro zaměstnance, ale je důležitý pro vás jako pro zaměstnavatele. To znamená pro ty z vás, kteří budete podnikat a budete zaměstnávat lidi. Protože ten třeba říká jednu důležitou věc. Na každých 25 běžných zaměstnanců musíte zaměstnat jednoho zdravotně znevýhodněného. A když to neuděláte, pokuta. Takže když otevřete IT firmu, bude vás tam 100, protože se vás 100 sejde a baví vás to, tak tam musíte zaměstnat další 4 zdravotně znevýhodněné. A dalšími restrikcemi, které si musíte hlídat a musíte s nimi ve vaší práci, musíte s nimi ve vaší práci počítat. A dalším takovým předpisem, velmi důležitým, je zákon o kolektivním vyjednávání. On se vás úplně netýká, když budete malý soukromý podnikatel a budete mít opravdu jednoho řidiče, jednu účetní a jednoho člověka ve výrobě, ale pozor, i tito lidé mohou založit odborovou organizaci. Já se o tom ještě podrobně budu bavit v další části přednášky, ale rád bych vás upozornil, že tady vás jako podnikatel čekají veliké starosti a jako personalisté se budete otázkami kolektivního vyjednávání a jednání s odboráři zabývat. Už teď vám doporučuji, abyste nejlépe prostřednictvím klasických médií, studovali chování odborářů. No, teď obvykle v médiích vystupují ti odboráři, zvláště z Prahy, z té centrály, tak je dobré, abyste se podívali, co to je za lidi, co ti lidé říkají, proč to ti lidé říkají. No a poslední taková důležitá věc, možná jste zavnímali, protože se neustále bavíme o tom odchodu, že jsme součástí jakési nadnárodní korporace, které říkáme Evropská unie. Už se bojím se vás na cokoliv zeptat, ale přesto se zeptám, kdy Česká republika se stala součástí Evropské unie? Ano, ano, výborně. Slyším, že už víte, a správně ano, bylo to 1. května 2004. To znamená, 14 let už hákujeme společně s Němci, Italy, Francouzi, teď ještě teda chvilku si zahákujeme i s Brity v Evropské unii. A to, co je pro nás nesmírně důležité v oblasti toho pracovního práva, je, že celá Evropská unie a jednotlivé státy pracují na slaďování toho pracovního práva. Proč je tato informace důležitá pro vás jako pro studenty? Protože co si budeme nalhávat? Kdo z vás zůstane v Olomouci? Dobře, tak vy a mnozí z vás možná Olomouc opustíte a v současném globalizovaném světě na tom trhu práce už přeci nebudeme řešit, jestli pojedeme do Vyškova, do Prostějova, do Brna, ale spíše to asi bude Londýn, New York, Paříž, Madrid, Barcelona. No, v Barceloně hezky, je tam levno, preso tam stojí 80 centů. Sdílené bydlení, žádný problém. Ryanairem za tisícovku tam jste, rodiče neuvidíte, jak rok dlouhý. Co více si přát. A v tu chvíli pochopíte, proč je vlastně ta Evropská unie dobrá třeba v tom pracovně právním světě. Proč zjistíte, že i ti Španělé mají již v tuto chvíli velmi podobné pracovně právní předpisy těm předpisům českým. Takže pokud pracujete tady, budete za velmi podobných podmínek muset teda pracovat i v tom Španělsku. A možná důležitá věc, a zase to je otázka zpráva, ale pro vás je klíčová. Jaké právo má přednost, české nebo evropské, když jste tady v Olomouci teď, dneska? Tak pokud si myslíte, že české, tak si to myslíte špatně, protože vždy a zásadně má přednost evropské právo. Proč má přednost evropské právo? Protože jsme vázáni mezinárodní smlouvou a mezinárodní smlouva má přednost před českými platnými zákony. To znamená, pokud je něco v rozporu, pokud v českém zákoníku práce bude něco v rozporu s evropským právem, tak vždy musíte přednostně uplatnit to evropské právo. A tohle to bývá také poměrně častým kamenem úrazu, už ne až tak v současné době, ale dříve a možná, že se to ještě v budoucnu vyskytne, kdy celá řada institucí i státních a bohužel teda i soudů upřednostňovala české právo, ač na to již existovalo právo evropské, to znamená byly tady judikáty Evropského soudního dvora. A poslední věc, se kterou se v personalistice setkáte, která v současné době vůbec v odborné literatuře není reflektována, je agenturní zaměstnávání.
Já se vás teď ptám, dámy a pánové, co to je agenturní zaměstnávání? Možná to znáte pod anglickým temporary. To, ne, není to, že si vás najme agentura jako hostesku, to ne. Ne, ani jako modelku, zkuste ještě dál. Pánové, v poslední řadě, vy vždycky všechno víte, dnes, že byste nevěděli. Tak. Dobře, agenturní zaměstnání, dámy a pánové, je zaměstnání, kdy máte firmu, v té firmě vám pracuje 100 obrábičů kovů, kteří něco vyrábí. A vaše firma mimořádně získá zakázku a vy budete potřebovat 150 obrábičů kovů na to, abyste tu zakázku zvládli a vydělali ohromný balík peněz. Ale vy nemáte těch 50 obrábičů kovů. Ale jsou tady personální agentury, které tyto obrábiče kovů zaměstnávají a oni krátkodobě na výpomoc tyto obrábiče kovů do vaší fabriky pošlou. Najednou vaše fabrika nemá 100 zaměstnanců, má 150 zaměstnanců, ale vašich zaměstnanců zůstává pořád pouze jenom těch 100. Těch zbývajících 50 je agenturních. Až vaše zakázka skončí, protože s těmi lidmi nejste v pracovně právním vztahu, ti lidé patří agentuře, tak ti lidé přestanou k vám do zaměstnání docházet. Má to ohromné ekonomické dopady. Jo? V současné době si uvědomte, že než zaměstnance najdete, než si ho vychováte, než ho kvalifikujete nebo rekvalifikujete, stojí vás to stovky tisíc korun. Jako personalisty vás to stojí, no budoucí personalisty vás to stojí ohromné množství času a samozřejmě práce. V případě, že ta zakázka skončí nebo skončí třeba předčasně, když zůstanou tohoto příkladu, tak nastane velmi nepříjemná věc. Vy musíte ty zaměstnance propustit. Proto, abyste je mohli propustit, tak se nemůžete řídit americkými gangsterskými filmy Máš padáka, ale musíte se řídit našimi pracovně právními předpisy. Výpovědní lhůta, odstupné. A to znamená, na vaší straně opět zrůstají náklady. Jestliže někdo pracuje jako agenturní zaměstnanec, tak je zaměstnancem agentury. Ta agentura vám fakturuje ohromný balík peněz za to, že vám půjčila těch 50 obrábičů kovů, ale vy, pro vás je to pořád finančně výhodnější. Tedy věc, se kterou se budete jako personalisté setkávat, je, že budete ve vašich podnicích, kde budete pracovat, operativně řešit desítky a možná stovky zaměstnanců, kteří nikdy nebudou vašimi klíčovými zaměstnanci, ale vy tu pracovní sílu budete potřebovat proto, abyste dokázali ve vašem podniku vykrývat třeba výrobu, nebo služby, nebo práce call centra a podobně. Jenom pro vaši informaci, agenturní zaměstnávání je něco, co třeba před 10 lety v České republice byla záležitost ryze okrajová. V současné době každý střední a větší podnik, který obvykle jsou to podniky, které vyrábí, takže když se porozhlednete tady po Olomouci okolí, to jsou stovky podniků, které vyrábí, tak vám mohu říci, že 90% z nich agenturní zaměstnance má. Určitý podíl. Pro personalistu je to velmi náročná práce. Další, porozuměli jste prosím všichni tomu pojmu kolektivní vyjednávání? A až opravdu v praxi, pokud někteří z vás budete chodit na praxi v oblasti personalistiky, tak tam potom uvidíte tu složitost té situace. Ale dá se do toho relativně rychle vpravit. Přece jenom to pracovní právo je trošku složitější. Tak. Další věc, na kterou bych vás velmi rád upozornil, kterou odborná literatura až tak moc nereflektuje, je kolektivní vyjednávání. A věc, se kterou se v současné době personalista velmi tvrdě potýká, je právě problematika odborové organizace. Kdo je odborář? Já bych ho přirovnal ke členovi studentské rady. Je tady mezi vámi někdo, kdo je ve studentské radě? Ne, není. Ano? Nemáte studentskou radu. To byste měli založit. Jo, tvrdé židličky. Jo, nemáte polštářek pod zadkem. Jo, káva není zdarma. Já myslím, že vaše studentská rada by měla velmi tvrdě... No, káva, to už teď nikdo nepije. Že jo? V současné době mileniáni to fičí sojové latte, perníkové latte a podobně, ale... To by měl ten automat přece vydávat. A k tomu byla, dámy a pánové, studentská rada úplně ideální. Takže na tomto jednoduchém příkladu jsem se vám dovolil přiblížit, kdo je vlastně odborář.
Odborář je zaměstnanec, který se snaží pro sebe a pro své kolegy v té výrobě nebo v jakémkoliv jiném segmentu zajistit lepší a výhodnější podmínky. A to nejenom podmínky mzdové, byť nás neustále média šikanují a neustále nám sdělují, je potřeba zvýšit mzdu, je potřeba zvýšit minimální mzdu, ale také celou řadu podmínek jiných, jako například ta nejdůležitější podmínka. Bezpečnost. Bezpečnost a ochrana zdraví při práci. Prosím vás, byli jste se někdo z vás podívat někdy v nějaké továrně, kde se vyrábí auta třeba? Byli, takže víte. Takže asi možná víte, že v těchto podnicích je bezpečnost na prvním místě. Protože peníze jsou nádhernou věcí, ale ve chvíli, kdy někoho zraníte, někdo se sám zraní, někdo bohužel při výkonu práce přijde o život, to se nám děje tady běžně v Olomouckém kraji, no tak to je samozřejmě už ztráta, která je naprosto nenahraditelná. Takže ta role odboráře je v této pozici nesmírně důležitá. Stojí tedy proti zaměstnavateli, má určité pravomoce, které mu přiděluje zákoník práce, zákon o kolektivním vyjednávání, a má právo s tím zaměstnavatelem vyjednávat a říkat, chceme vyšší stravenky, chceme o přestávkách sojové latte, chceme zabezpečit, aby jsme měli teplou vodu ve sprchách. Já to zjednodušuji, ale myslím si, že jste v tuto chvíli pochopili princip odboráře. Vy jste budoucí ekonomové. Co má za následek úspěšný odborář? Ano. Ano. Je to přesně tak, jak si myslíte. Zánik té fabriky. No. Nastane totiž určitý bod zvratu, možná jste o tom někdy slyšeli, ano, výborně, výborně, kdy v podstatě ty očekávání toho odboráře a to všechno, co on očekává, vyšší mzdu, vyšší benefity, kulturu, kadeřníka pro manželku, vlastně převýší možnosti té fabriky tohle to všechno platit. A co si budeme nalhávat, ohromné procento fabrik v České republice již nepatří českým vlastníkům, ale patří zahraničním vlastníkům. To jsou velmi významné globalizované firmy, které v určité chvíli řeknou, děkujeme vám, čeští pracovníci, ale díky vaší odborové organizaci je vaše cena práce tak drahá, že se nám vyplatí z gruntu tu fabriku postavit v Litvě, v Rumunsku, v Bangladéži. Mějte se hezky. Myslím, že jste to teď zavnímali u jedné velmi významné české automobilové značky. Dovedete si představit, že by kluci z Volkswagenu řekli, hele Škodovko, my ti moc děkujeme za to, že jsi tady vyráběla 30 let v kapitalismu vozy, ale cena těch zaměstnanců je tak drahá, že se nám vyplatí tu fabriku postavit v Bangladéži. Dovedete si představit ten dopad na českou ekonomiku? To není přece jenom o těch lidech, kteří pracují v té fabrice, ale to je také o jejich rodinách, to je také o službách, které jsou na to navázány. Někdo vyrábí chlebíčky, někdo vyrábí pracovní přilby, to je o stavebních firmách, které staví byty pro pracovníky té mladoboleslavské Škodovky. To znamená, ten dopad by byl na ohromnou ekonomiku, jo, nebo na celou českou ekonomiku. Dámy a pánové, tedy kolektivní vyjednávání je jedna z nejdůležitějších věcí. A tipněte si, kdo to ve firmách má na starosti. Tipujete správně, první bod pro vás je to personalista. To znamená, toto je velmi těžká pozice a náročná pro personalistu, kde vy skutečně musíte umět komunikovat s těmi odboráři, snažit se jim v něčem víc vstříc, v něčem je držet zkrátka, tak, abyste v podstatě udrželi ten balans, tu rovnováhu toho vašeho vzájemného bytí. Podívejte se na mě, já bych nemohl být vyjednávačem. Jo? Já vždycky, když sedím u nějakého toho kolektivního vyjednávání, tak tam raději opravdu sedím a mlčím. No, představte si, že bych těm odborářům řekl, ne, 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 nic nedostaneš, žádného kadeřníka pro manželku. Vy se smějete, ale toto všechno už v současné době jsou naprosto běžné benefity, o které není zájem. Se o těch benefitech ještě budeme bavit. A další důležitá věc, mnozí z vás, nevím, jak to teď kulantně říci, se stanete sami těmi odboráři. Na personálním oddělení se vám nebude líbit, protože tam budete bajočko vydělávat 20 000 hrubého, 15 000 čistého, no za to se dá vyžít slušně
3 dny, 4 dny, že? Co ten zbytek toho měsíce? Máma s tátou vás doma nechtějí, tak jako docela nahrané, ne každý se bohatě ožení. Takže si řeknete, dobrý, půjdu, no ani na to nepřemýšlejte, na tím nepřemýšlejte, půjdete na dílnu a řeknete si, budu tady pracovat v dílně, protože když tady budu pracovat na směny, budu mít 40 tisíc. Jo, a budete, v současné době budete, v současné době ty dělnické pozice, kvalifikované dělnické pozice jsou téměř o 100% finančně zvýhodněné oproti těm pozicím úřednickým, počítejte s tím. Jo? A teď si řeknete, no a těch 40 tisíc je málo, mě to pořád vydrží jenom ty 3 dny, že jo? Tak se stanete odborářem a budete bojovat za lepší pracovní podmínky, za lepší bezpečnost a samozřejmě za vyšší mzdy. Takže nejenom, že vy můžete být tím personalistou, který pracuje s tím odborářem, komunikuje s ním, i vy sami můžete být tím odborářem. V současné době tady v České republice máme 2 generace odborářů. Je to ta generace starší, to jsou ti lidé, kteří jsou 50 plus, fosil, možná je to takové rychlejší, taková rychlejší definice. A tito lidé mají v těch odborových organizacích ohromné zkušenosti a na rozdíl od těch mladších odborářů mají i určité dovednosti. Ty dovednosti spočívají v tom, že nemají problém jít do Prahy na Konfederaci odborových svazů na školení. Aby se dověděli, aby se poučili, aby věděli, jak se mají připravit na to kolektivní vyjednávání s tím zaměstnavatelem. Oproti ním mladší odboráři, to jsou lidé vašeho věku, malinko starší, to jsou lidé dynamičtí, spoléhající na svůj iPhone, ale nemají třeba to penzum znalostí a dovedností. To znamená, s mladšími odboráři, oni jsou obvykle uřvanější, nemyslím to nikterak ve zlém, ale myslím, že to slovo to dobře vystihuje, ale mnohdy se vlamují takzvaně do otevřených dveří. To znamená, tím, že třeba nemají nastudovaný ten zákoník práce, tak požadují, dámy a pánové, po těch zaměstnavatelích to, na co mají nárok. Ten zaměstnavatel, vy v pozici personalisty, jim to přece velmi rádi podepíšete, když na to mají nárok. Tak, já už jsem tady zmínil, že kolektivní vyjednávání a kolektivní vztahy mají významný vliv na fungování organizace a to včetně zániku. Další věc, na kterou bych se rád obrátil, a tady v tom si myslím, že vy všichni, tak jak tady sedíte, máte zelenou. Jo? Je mezi vámi někdo, kdo nemá, nepoužívá mobilní telefon? Výborně. Jestliže máte všichni mobilní telefon, máte v něm všichni alespoň nějakou jednu aplikaci, kromě teda telefonování, SMS-kování, výborně. A o tom jsou a budou HR procesy. Nevím, jak dalece probíráte s pany profesory a dámami profesorkami v managementu budoucnost České republiky, ale jenom pro vaši informaci, Česká republika má největší podíl, téměř jeden z největších na světě, manuální stereotypní práce. Ano, sedět na přednáškách, jo, prostě manuální stereotypní práce. Společně s Německem, společně se Slovenskem. Nejmenší podíl, typli byste si na světě, podívejme se na to vždycky z globálního hlediska, kdo má nejmenší podíl stereotypní práce? Ano. Myslíte, že Švýcarsko? Dobře, děkuji. Ještě nějaké jiné návrhy? Myslíte, že Japonsko? Děkuji. Prosím, ještě další návrhy? Země Beneluxu, děkuji. Další návrhy? Ano, prosím, pánové, v první řadě. Děkuji. Já vás nebudu napínat. Z těch asijských tigrů je to Jižní Korea a z těch evropských je to Estonsko. Nevím, jestli jste měli možnost někdo z vás navštívit třeba Estonsko v rámci Erasmu nebo s rodinou, s blízkými. Doporučuji tuhle zemi k návštěvě, je s velkým podívem, co 1,5 milionu lidí dokázal. Já vím, že chápu, že třeba zaznělo to Švýcarsko, že člověk si tam představí to lyžování, že takové stereotypní, ale není to Švýcarsko. Nebo ještě to přepočítávání těch peněz, že to zavání stereotypem v těch bankách, ale to tak není. Proč o tom hovořím? Protože místo nás na 40% pracovních míst budou do 10 let koboti nebo roboti. Kdo je kobot? Kobot.
kolaborující robot. A kolaborující ve smyslu spolupracující. To znamená velmi pravděpodobné, že až vy ukončíte vysokou školu, dávám vám tak 5, maximálně 6 let, tak nastoupíte do zaměstnání, kde ty šanony už vedle vás bude třídit kobot. V kanceláři s vámi už nebude sedět kolegyně, se kterou vy se ráno zdrbnete, ale už tam vedle vás na vás bude čekat kobot nebo kobotka, no, která za vás bude zatřídit. Bohužel to je realita. A víte, co je na tom děsivé? Že Česká republika na to není připravena. Česká republika neví, co bude s těmi 2 miliony lidí, kteří nebudou mít práci dělat. To znamená, pokud vám mohu dát jednu výzvu, nebojte se vašeho mobilního telefonu, nebojte se dalších IT záležitostí a pokud máte jakoukoliv příležitost navštívit jakoukoliv přednášku o digitalizaci, o budoucnosti v té výrobě, pokud někdo z vašich blízkých se zabývá IT, zabývá se digitalizací, robotizací, doporučuji, abyste se na tohoto člověka přisáli a zůstali s ním celý svůj profesní život. Jo? Protože ty roboty a koboty budete v budoucnosti potřebovat více než lidi. Jo? Pro vás jako pro personalistu to ale pořád znamená, že vy tam budete, protože pořád tam budou ti hloupější spolužáci, kteří budou lít do těch robotů olej a pak tam budou ti chytřejší spolužáci, kteří je budou programovat. Takže i vy jako HR, jako personalista tam budete. Mimochodem v průměru v současné době, jenom pro vaši informaci, ti roboti, které máme v současné době ve fabrikách, v Siemensu, v Helemohelnice, někdy už je máme v bankách, už je máme v Praze na letišti, zatím tam teda jenom rozdávají vizitky, nevím, co si z toho ti turisté vezmou, ale dobré. Tak tito lidé, tito roboti, promiňte, řekl jsem lidé, roboti, tež už mám doma jednu, tak jsem si to teď popletl, pracují, jsou zapnutí na 50% výkonu, protože vy vedle nich jim nestíháte. To znamená, když pracujete se spolupracujícím robotem, tak ten robot je opravdu, jeho výkon je snížen, abyste mu vy jako člověk stíhali. Co teprve, až nějakého Homera Simpsona napadne, přepnout ho na 100% výkonu. Tak. A na to navazuji jednou klíčovou věcí, která před 15 lety nebyla. V současné době na to existuje odborná literatura, ale ta odborná literatura se nepromítá do personalistiky, proto to téma tady uvádím, a to jsou technologie versus ochrana osobnosti. Pojďme si k tomu něco říci. Teď právě v tuto chvíli vás i mě snímají kamery Moravské vysoké školy Olomouc. Jak pak jsme na tom s ochranou osobnosti? Tak já vím, že vy jste rádi. Já jsem taky rád. Nebudu to skrývat, že budeme v televizi. Už to mám nachystáno jako, já teda jdu ještě postaru jako SMSku, kterou rozešlu příbuzným. Máte kamaráda, který pracuje třeba jako obchodní zástupce v nějaké firmě a na jeho autě je zespodu přilepena GPSka, která sleduje jeho pohyb. Je to velmi praktické, protože nemusí vyplňovat cesťáky. Je to tak správně? Klíčová otázka, kterou řeší české a evropské soudy. Podle jejich názoru to vůbec není správně. Vyšmírujete. I když si můžete logicky říci, ale vždyť to přece strašně moc věcí zjednodušuje. Nemusíme vyplňovat cesťáky. Víme, co ten zaměstnanec za naše peníze dělá. Ne, můžu vás ujistit, je to šmírování. Tady v této budově, řekněme, technický personál vysoké školy čítá třeba 50 zaměstnanců. Já jsem majitel této vysoké školy, teď jenom krátkodobě fiktivně nebýte mě, se rozhodnu, že mám pocit, že ti zaměstnanci nepracují na plný výkon. A domluvím se s takovou jednoduchou softwarovou firmou, domluvím se se softwarovou firmou na jednoduchém softwarku, který implementuje do počítačů všech zaměstnanců, aby sledoval, co ti zaměstnanci v pracovní době, kterou platím, co dělají. A teď přijdu na to, měříme to měsíc, měříme to 2 měsíce a přijdu na to, že určití zaměstnanci nepracují tak, jak by měli. Část pracovní doby prokrastinují, hrají karty, dívají se na pornostránky, pokud je nemají zablokované a další činnosti. Mohu vás ujistit, že ani to není správně. No. Když se zaměstnancem dohodnete a zaměstnanec odejde na základě dohody, je to v pořádku, dohodli jste se na ukončení pracovního poměru. Ale pokud já bych byl tím zaměstnancem a vy byste mě vyhodili proto, že jste mě šmírovali na počítači, věřte mi, že u soudu budu úspěšný. A zaměstnavatel bude platit. Třetí klasický příklad ochrany
jaksi osobnosti nebo vůbec těch osobních údajů je e-mailová adresa. Představte si, že vy nastoupíte do zaměstnání a dostanete přidělenou e-mailovou adresu jméno.příjmení@firma.cz. Váš pracovní poměr skončí k dnešnímu dni. Co se stane s touto e-mailovou adresou? Je služební e-mailová adresa. Výborně. Proč? Moje jméno nefiguruje v té firmě, ale může se stát, že třeba určití zákazníci by se pořád na tu e-mailovou adresu obraceli. Domníváte se, že by se měla přesměrovat? Děkuju vám. Vaše odpověď byla velmi správná. Ta e-mailová adresa se dnešním dnem musí zrušit, ale je to z trošku jiného důvodu. Znáte Ústavu České republiky? Slyšeli jste někdy o listovním tajemství? To znamená, i na ten e-mail se vztahuje to listovní tajemství. A jestliže jakákoliv e-mailová adresa, i služební, je na vaše jméno a příjmení, pak do ní kromě vás nikdo nesmí mít přístup. Nejenom, že je to záležitost jako správního práva, ale v tomto případě už je to záležitost i trestního práva. Proto podniky mají e-mailovou adresu obchod@firma.cz, personalistika@firma.cz, protože to už je potom nejmenná e-mailová adresa, kterou kromě vás mohou používat i vaše následovníci. Takže rád bych vás tady upozornil na věci, které v oblasti personalistiky budete řešit. Další věc, úžasná věc, myslím si, že se dotýká každého z nás, jak jsme tady. Vás se nebudu ptát, jestli se vzděláváte. Ano, vzděláváte a týden těsně předtím, než vám začne zkouškové období, se začnete vzdělávat i na více než 100%. Jsem o tom 100% přesvědčen. Dámy a pánové, ale bohužel, doba se mění, lidé se mění, nevím, jestli jste slyšeli někdy o generaci X. Neslyšeli, chápu, ale patřím třeba do ní já a vaši rodiče. Chápu, že to už jste o ní neslyšeli. Jo? Máme určité hodnoty, máme určité systémy, nějak pracujeme. Pak existuje generace Y, existuje generace Z a existují takzvaní mileniáni. Víte, kdo patří mezi ty mileniány? Jejda, to je překvapení. Drtivá většina z vás jste mileniáni. Váš pohled na život, na jeho hodnoty je diametrálně odlišný než vašich rodičů, vašich prarodičů a podobně. Neříkám žádnou věc, žádné velké moudro, to tady taky je tisíc let, to se jenom nafukuje kvůli biznesu. Ale my s tím jako personalisté musíme pracovat. A velký problém, který zažíváme v 21. století, spočívá v tom, že současní mileniáni chtějí všechno hned. Proč na vaši vysoké škole nestuduje 10 tisíc mladých lidí? Protože ti, kdo zde nestudují, to chtěli hned. Vy patříte mezi ty trpělivější. No, vy si prostě odsedíte. Ten bakalářský a magisterský titul teda. Zaměstnance se v současné době nechtějí vzdělávat. Ten důvod je jednak praktický. My máme v České republice permanentní nedostatek pracovních sil. To znamená, jakékoliv uvolňování zaměstnanců na jakýkoliv, byť sebezajímavější vzdělávací proces, je pro vás jako pro personalistu strašně těžké a složité. Vy byste chtěli uspořádat jazykové školení pro vaše účetní, aby mohli komunikovat s centrálou v Anglii. Finanční šéf vám to nedovolí, protože prostě ty účetní pracují od pondělí do pátku. Chtěli byste uspořádat školení pro zdravotní sestry, protože budete pracovat jako personalista v nemocnici. Ty sestry vás sami zaškrtí, no, protože pracují z důvodu nedostatku kvalifikovaných sester mnohem více hodin v měsíci, než by měli. A ještě byste je chtěli poslat na školení. To znamená, tady máme, dámy a pánové, problém, který je dán nedostatkem pracovníků na trhu. Odborná literatura v tuto chvíli nereflektuje, jak to řešit. No. Druhým problémem je, že mileniáni, kteří se nám dostávají už v současné době a dostanou se ještě v průběhu těch 3 až 5 let na trh práce, se také nechtějí školit tím tradičním způsobem. Chtějí Instagram, uvidíme, co za 5 let bude, jestli bude Instagram nebo něco jiného. Chtějí obrázky, chtějí piktogramy, ale víte co? Sedět celý den na nějakém školení, to se nechce nikomu v současné době. A je to potom velmi těžké, protože těm mladým lidem chybí určitá profesní kvalifikace. Tím, že budete mluvit, kolo na autě nevyměníte. Jo, a
Tady nastává zásadní problém. Dalším zásadním problémem, který tady je, že ty zaměstnance odrazuje ta praktická zkušenost ze školství. Kdo z vás by se chtěl vrátit do základní školy? Kdo z vás by se chtěl vrátit na střední školu? Nebudu se ptát dál, jste na začátku vysokoškolského procesu. Až se potkáme za 5 let, tak se vás zeptám i na tu vysokou školu. Jo? Vidím, že se mnou tady souhlasně kývete hlavou, že ne. Že byste se nechtěli vrátit. Jo? A máte k tomu několik důvodů. Jo? Buď jste byl premiant třídy, šikanovali vás spolužáci, jo? Nebo jste byl na chvostě, šikanoval vás zase někdo jiný. A hlavně, když jste napsali do diktátu 4 chyby, tak jste dostali 5. To jsme snad jediní na světě. Jo, ještě Rusáci to takhle mají. No, pro boha proč? Vždyť jste tam měli jenom 4 chyby. Sloh byl dokonalý, takže za 1 běžte domů. Který ze současných učitelů to umí? Takže vám tak dokonalé zprotiví to vzdělávání, že máte velký problém jako zaměstnanci chodit na jakákoliv školení. Jenom pro vaši informaci, až budete někde v budoucnu říkat, že jste z České republiky, samozřejmě se vás budu ptát na našeho prezidenta, to už nechám odpověď plně na vás. Prosím? Tak co se týká angličtiny a znalosti a kvality angličtiny, tak za námi jsou jenom Maďaři. Jo, když tam nepočítáme Angličany a další a anglofonní země. Jo. Takže i Rumuni a Bulhaři, na které se díváme skrz prsty, nás v angličtině předběhli. No, takže opravdu to naše školství. Podíl lidí v západní Evropě, kteří se v rámci celoživotního systému vzdělávání vzdělávají, v rámci svého zaměstnání, mnohdy dosahuje až 27%. Tuším, že Dánsko. V České republice jsme někde oscilujeme mezi 7 až 9% zaměstnanců. Jo, to jsou děsivá čísla. A pak si ale promítněte zase, o co lépe se ti Dánové mají. Že jo? Jsou vzdělanější, jsou zkušenější. Mají více peněz. Možná proto tak z České republiky mladí lidé rádi odchází do zahraničí. Obvykle teda do západní Evropy. A další věc, kterou budete jako personalisté řešit, která se vás v tuto chvíli netýká, je měření efektivity. Víte, teď na vysoké škole nebo na střední škole je to měření efektivity vzdělávacího procesu relativně jednoduché. Čím změříme efektivitu nákladovosti vašeho studia? Časové ztráty a finanční ztráty. Jednou jedinou věcí. Buď mám červený nebo modrý diplom, ale mám diplom. To se vlastně změří velmi snadno. Mohu to dokonce měřit i dílčím způsobem, a to jsou jednotlivé semestry a zkouškové v jednotlivých semestrech. Ale jak chcete změřit celoživotní vzdělávání? Budete pracovat jako personalisté a budete se pokoušet nebo budete se snažit vzdělávat v té personalistice, v komunikačních dovednostech, v asertivitě, ve schopnosti vyjednávat. No, to jsou věci, které budou trvat 10, 15, 20 let, než do nich dozrajete. Jak to chcete měřit teď hned okamžitě? No a klasický problém nedostatek záchodu. To vládne českým vzdělávacím systémem. Jo. Když budete personalistou v nemocnici a pošlete 500 zdravotních sester na krátký dvouhodinový kurz hygiena rukou, mimochodem velmi důležitý, podstatný kurz, tak na to pronajmete kinosál, no a uděláte tam 15-minutovou pauzu. Já vám garantuju, že těch 500 dám se před začátkem kurzu a po začátku kurzu se jim nepodaří odskočit na tu toaletu. Protože těch toalet je permanentní nedostatek. Takže i jako personalisté budete muset řešit takovou praktickou věc, jako je dostatek záchodu. Ženy v určitém věku vám už na takové školení nepřijdou, protože ta přítomnost té toalety a její snadná dostupnost je pro ně nezbytností úspěšnosti toho školení. Vy se smějete, je to tak. Až budete mít 40+, tak už budete hledat pánské záchody. Taky jsem se smál, že? Teď už jsem 40+. Dámy a pánové, další věc, úžasná věc, kterou vy vůbec nebudete řešit, ale budou ji řešit bohužel v vašich fabrikách. A to je práce s cizinci. Mohu se zeptat, byli jste někdo z vás na Erasmu? Dobrý. U moře jste byli? Byli jste někde dál než v Evropě? Viděli jste černé, žluté lidi? Jo?
Jo, viděli, že teď nemyslím v Chorvatsku, jo, jako spáleného prostě taťku z Hejčína, ale jestli ty lidi byli v něčem odlišní. Jo, měli jednu hlavu, obvykle dvě ruce, dvě nohy, vypadali stejně. V mnoha směrech jakoby i víc pracovali, že? Protože my jsme tam byli na dovolené. Vy jako mladí lidé, a to je ohromná věc, díky tomu, že pojedete na Erasmy, budete mít zahraniční vztahy, budete mnozí z vás pracovat v cizině, mnohé ženy si jinak barevného muže přitáhnout domů. Jo, to pak natáčejte skrytou kamerou, že? Až to první představení rodičům. Protože to se potom na to budete rádi dívat. Tak v podstatě, tak jak tady všichni sedíte, tak vaše ohromné štěstí spočívá v tom, že neřešíte rasismus. To je ohromná věc. Jo? Tím nechci říct, že byste byli vítači migrantů. Vůbec tohle téma tady nechci tahat nebo otevírat. Ale v podstatě váš pohled na cizince, ať je to Angličan, Američan, Španěl, Čech, Slovák, je v podstatě pořád stejně neutrální. Jo? Buď se s ním dá dobře zachlastat, nebo nedá. Toto se bude přenášet i do vaší personální práce a je to ohromné plus. Kde narazíte a kde velmi tvrdě narazíte, jsou právě ty generace starších lidí, do kterých patřím já, do kterých patří vaši rodiče a do kterých patří lidé třeba, kteří v té továrně pracují 20, 30, 40 let. V současné době, když si představíte fabriku, tak vás můžu ujistit, že v té fabrice už v žádném případě, a i tady v Olomouci nebo tady v okolí, nepracuje 100% Čechů. Jo? Máme tam dvě skupiny typově odlišných zaměstnanců. Jednak jsou to zaměstnanci zahraničního vlastníka, to znamená lidé v managementu, což mohou být v lepším případě, rozumíme si, Němci, Angličané, Francouzi například. V tom případě výrazné kulturní odlišnosti, to znamená ta horší varianta, Japonci, Korejci, Číňané. Jo. Teď vy jste ten personalista, vy jste mezi nimi. Na druhou stranu tam máme dělníky, operátory ve výrobě a tady opět máme skupiny lidí, kteří vytváří určité významné sociální napětí. Víte, s kým v současné době český dělník koexistuje na té dílně? Kdo mu nevadí? Jsou to pouze dvě národnosti, které mu nevadí. Výborně, jsou to Slováci, správně, a ještě jedna národnost, kterou absolutně nereflektuje, že by tam byl jakýkoliv handicap nebo problém. Výborně, výborně, a jsou to Poláci. Pánové, máte u mě dva body, děkuju. Jsou to Slováci a Poláci. Český dělník, a prosím, berte to v potaz, to je významný problém, absolutně nemá problém, jestliže v jeho týmu pracuje Slovák a Polák. Domluví se. Bohužel, lidi, kteří jsou nám třeba blízcí mentalitou i jazykově, Ukrajinci, Srbové, Bulhaři, Rumuni, už tady v těch továrnách se vyskytují ohromné problémy, ohromné komunikační problémy a obvykle tyto týmy musí, prosím pěkně, nechci generalizovat, jo? Vím, že je to natáčeno a nechci říkat, že je to tak ve všech případech, ale zatím tam, kde jsem byl a tam, kde jsem měl možnost s těmi lidmi hovořit, tak ve většině případů musí tyto týmy pracovat odděleně. No, vy jako personalisté potom ještě musíte s těmito lidmi pracovat z hlediska náboru jinak, z hlediska bezpečnosti a ochrany zdraví při práci jinak, z hlediska pracovně právních předpisů jinak. Jo. Klasický příklad za všechny. Jedna velmi úspěšná firma v Havlíčkově Brodě, v době ještě, kdy to bylo možné, zaměstnávala velký podíl Mongolců. Jo. Hromadně prostě přijeli do České republiky, samozřejmě bez manželek, samozřejmě jejich střeva a žaludky nebyly zvyklí na ten český 40% nebo 50% alkohol, takže si dovedete představit, jak to malé městečko vypadalo, jako po nájezdu Mongolu. Řešit to s tím místním starostou budete zase vy jako personalisté. Jo, proto o tom hovořím, to znamená, ten starosta bude volat vám bude nadávat a bude říkat, jak vyřešíme to, že jsme zničili kašnu, že jsme zničili hotel, že jsme zničili místní konzum, kde Vietnamci se snažili prostě koexistovat s námi a prodávat levný alkohol. Dalším výrazným prvkem, se kterým se budete potkávat jako personalisté, je práce se státními orgány, protože i tady ten státní orgán, ten inspektor bezpečnosti práce a podobně, poměrně často dochází a kontroluje, že nedochází k porušování pracovně právních předpisů. Vy jste možná teď v médiích zaznamenali kauzu pražské společnosti Rohlík, to je společnost, která se zabývá tím, že dováží
až do domu vám je objednaný nákup. To znamená, když už jste 100% ajťák a už nechcete vůbec vycházet z domu, tak už si všechno objednáváte online, i rohlíky. A tamhle ta firma Rohlík už se dvakrát v letošním roce stala, nechci říct, že obětí, to určitě ne, ale vtrhli na ní státní orgány, protože podle toho, co přináší média, nelegálně zaměstnávala ty cizince. Domnívala se, že smlouva o dílo je ta správná. Není, vždycky tam musí být ten pracovně právní vztah. Věc, která je samozřejmě přirozená, kterou musíme řešit potom zvláště u těch dělnických profesí, je výrazně odlišná mentalita těch lidí. Jo? Váš zaměstnavatel, váš nadřízený na vás bude křičet na té poradě. Ono majitele firem málo kdy nekřičí. Že jo? A bude říkat, sehnal jsem zakázku, budeme muset teďka vyrábět motory, potřebuju tady 15 obrábičů kovů. A vy si řeknete, výborně, perfektně, zavoláte Dmitrijovi, Dmitrij má 15 bratranců v bulharské vesnici, všichni přijedou a začnou u vás, protože pořád ten příjem u nás je pro ně zajímavější. Podotýkám, že samozřejmě ti nejlepší Bulhaři už dávno pracují v Německu. Jo? To znamená, za náma přijedou jakoby ti druzí nejlepší Bulhaři. Ti u vás začnou pracovat, vy jste jako personalista spokojení, že se vám to podařilo vyřešit a že 15 Bulharů u vás ve fabrice maká jako Bulhaři. Mimo kameru, já jsem teď v Bulharsku na jaře byl na stáži a pokud tam teda někdo pracoval a nechci se Bulharu dotknout, tak to byly Bulharky. No, Bulhaři ob kročmu seděli na stoličkách před svými domy a byli šťastní, že si vybrali takovouhle pracovitou Bulharku do své domácnosti. Ti pánové nevypadali na to, jako že by byli. No, možná proto jsou na posledním místě v Evropské unii. A tihle Bulhaři tady v Česku budou hodně pracovat, protože ví, že když tady vydělají, tak tady vydělají dvojnásobek i trojnásobek toho, co by vydělali v Bulharsku a na jejich příjmu v tom Bulharsku je závislých mnoho příbuzných. Vy jste nadšení, že se vám to takto podařilo vyřešit. Do chvíle, než Dmitrijovi volá maminka z bulharské vesnice a říká, tvá žena, Dmitrij, večer byla se svým bratrancem tam, kde být neměla. Takže Dmitrij se tady zbalí se svými 15 kumpány, aniž by vám dal výpověď z pracovního poměru, aniž by čekal na nějakou zákonnou výpovědní lhutu, aniž by vám dal vědět, taky s těmi vyfasovanými monterkami, krompáče, zbíječkami se zbalí a během noci opustí Českou republiku zpátky do Bulharska. Nejenom, že vám tito lidé ráno nenastoupí do práce, ale vy máte ohromný průšvih u vašeho šefa. No. A to, že budou chybět ty zbíječky nebo ty vrtačky, to je tak jako úplně ten nejmenší problém. Chtěl jsem to opravdu uvést pouze jako příklad toho, že práce s cizinci nám dává jistou pestrost a květnatost. Tak, dámy a pánové, já už jsem tady zmínil, že i vy patříte do určité skupiny talentů. Jak se tak na vás dívám, tak mezi vámi je 90% talentů a pouze 10% netalentů a ono se to projeví trošičku později. A já už jsem tady zmiňoval jak generaci XYZ, tak jsem tady zmiňoval vás jako mileniány, tak jsem tady zmiňoval i kolaborující roboty. Nábor a motivace. Co to je nábor a motivace? K čemu slouží? Vzpomenete si, když vás sem lákali na vysokou školu, co všechno vám říkali, jak vypadaly letáčky, jak vypadaly informace od spolužáků, těch starších? Proč se usmíváte a díváte se jinam? To nechápu. Těším se na vaši odpověď. Dobrý, tak. Nábor a motivace je věc, kterou v současné době jako personalisté budete velmi výrazně řešit. Protože se nám změnila trošku situace. V současné době vy nechodíte na výběrová řízení, ale vy si děláte výběrová řízení vašich povolání. To znamená doba, kdy proti vám seděli tři personalisté a ptali se vás, no tak nám řekněte, jaké máte tři dobré a tři špatné vlastnosti a my si vás možná vybereme. Tato doba, dámy a pánové, už je dávno pryč. V současné době, v době permanentního nedostatku pracovní síly, každý, kdo má hlavu, dvě ruce, dvě nohy, nastupuje do zaměstnání. Na jakékoliv pozici. Jo? Už vůbec není důležitá barva vlasů, prostě berou se opravdu úplně všichni. A tedy se nám nábor a motivace mění. A vzniká nám také úplně nová pozice, a to je pozice brand ambasadora. Vy to možná znáte z marketingu nebo managementu. Kdo to je brand ambasador a jaká si myslíte, že je jeho role v personalistice? Prosím? Výborně. Podle vás je to ten, kdo reprezentuje tu značku,
pivo DAF prezentuje DAFman, brand ambasador, výborně. Ještě nějaký jiný názor z publika? Ne, je to asi možná proto, že ví, že vy víte všechno, takže i tentokrát jste to věděl velmi, velmi dobře, že to byla ta podsta těch kolegů, že nikdo už nic neřekl. Je to tak, dámy a pánové, brand ambasador je ten, kdo reprezentuje tu značku. Ale to není tak jako samostatné povolání, že vy byste se přihlásili na pozice brand ambasadora, brali 60 tisíc eur měsíčně, jezdili v Mercedesu a dělali jako ten brand. Ten brand vy jako personalisté budujete u vašich vlastních zaměstnanců. A to je velmi těžké. A ta situace spočívá v tom, že vy se vytipujete určité zaměstnance, kteří jsou vůči vaší firmě loajální, chovají se k ní hezky, té firmy si váží, vy si vážíte jich a tyto lidi místo loga vaší firmy dáváte na billboardy, dáváte do novin a když tady pojedete po dálnici nebo když si otevřete jakékoliv trošku lepší média i tady v Olomouckém kraji, tak tam vidíte, ahoj, já jsem Vlasta, já pracuji ve fabrice XYZ, práce mi strašně baví, hledáme tě do týmu. Pak otevřete na další stránku, ahoj, já jsem Karel, jsem obchodní zástupce TAT pojišťovny a moc pěkně se ke mně tady chovají, zakázky se mi jenom hrnou, pojď k nám do týmu. Ve zjednodušené podobě toto jsou brand ambasadoři. I vy jako personalisté budete s brand ambasadory muset pracovat a neobejdete se bez sociálních sítí a hlavně neobejdete se bez jakoby výrazných vašich jaksi sociálních dovedností. No to znamená nejenom to hard skills a soft skills, ale v tomto případě opravdu to life skills, abyste si dokázali vybrat skutečně toho správného člověka. Další věc, která se velmi výrazně mění, protože se velmi rychle rozprchnete do celého světa a budete se chtít třeba za 3 měsíce vrátí do České republiky. Už je velmi běžné, že výběrová řízení se třeba dělají přes sociální sítě. Já tam jako příklad uvádím Skype, nevím, v jakém je v současné době Skype stádiu, jestli ještě existuje, neexistuje. Přiznám se, že ho nevyužívám. To byla dobrá otázka, odpověď nikdo neví, že? Proč pěkně, používáte ještě někdo Skype? Ne, správně. S kým byste vedli videohovor? V jaké sociální síti byste vedli videohovor? Ano, výborně, děkuju. FaceTime. Ještě někdo další? Výborně. Messenger, WhatsApp, Viber. Takže asi možná ten Skype už na nic nepotřebujeme. Nicméně je potřeba mít na paměti, že ať i vy sami se budete ucházet o místo, velmi pravděpodobně budete používat jako komunikační prostředek nějakou sociální síť a budete mít videokonferenci, nebo když budete ti personalisté, tak velmi pravděpodobně budete s celou řadou lidí vést takovouto videokonferenci. Pro vás jako pro personalisty to má jedno ohromné plus a jedno ohromné minus. Ohromné plus znamená, že můžete komunikovat s desítkami, stovkami lidí, kteří jsou od vás stovky kilometrů daleko a není to časově náročné ani pro vás, ani pro ně. Jinými slovy, můžete si lépe vybrat potenciálního spolupracovníka. A teď se vás zeptám, a jaké je to velké minus? No, když se něco jmenuje face to face a není to face to face, tak zjistíte, že jako budoucí personalisté si potřebujete prohlédnout toho člověka celého. Jak voněl, když přišel, jak byl oblečený, jak byl udržovaný, jaké měl pomůcky, jak si jeho ruce hrály s mobilem nebo s nějakými jinými pomůckami. Tohle to všechno jsou indicie, které vám skládají ten obraz toho úspěšného uchazeče. Protože když si vyberete do vašeho týmu někoho, kdo není úspěšný a za 2-3 měsíce ten člověk odejde, hádejte, kdo za to bude moci. Ne šéf obchodního týmu, ne mistr ve výrobě, ale vy jako personalisté. Další věc, na kterou bych vás velmi rád upozornil v oblasti motivace, to jsou standardy versus benefity. Dámy a pánové, jednoduchá otázka. Velmi pravděpodobně jste se setkali se stravenkou. Je stravenka standard nebo je to benefit? Je to benefit podle vašeho názoru? Prosím, ještě jiný názor. Prosím? Tady jsem slyšel, že zazněla nějaká odpověď. V naší firmě je to benefit. Je to benefit podle vašeho názoru? Děkuju. Ano. Takže mohu vás ujistit, že v současné době stravenka není benefitem. No, stravenka se považuje za standard. Jediný, kdo si myslí, že to je benefit, je ten personalista. A píše to do těch inzerátů.
Kromě mzdy dostanete ještě báječný benefit stravenky. A diví se mu, že ty lidi k němu do firmy nejdou. Protože stravenku v současné době každý považuje za benefit. Pozor ale, my v České republice jedeme v těch stravenkách, ale jsou určité státy, které otázku stravenek neznají. Bratři Slováci stravenky nemají, protože je povinností zaměstnavatele poskytnout stravování. Tečka. Takže se se stravenkama nikde nekupčí, protože prostě dostanete od zaměstnavatele oběd. Jsou velmi zajímavé průzkumy. Mrzí mě, že nemáme na sebe celý den, protože bych vám velmi rád ukázal průzkumy vás, vysokoškoláků, jaké benefity očekávají vysokoškoláci, jaké benefity očekávají vysokoškoláci po 3 letech, když už pracují a opustili tu vysokou školu. Je zajímavé, jak výrazné jsou tam rozdíly a pochopitelně zase, dámy a pánové, jsou tam také ohromné rozdíly mezi generacemi. Jo? Můžu se vás zeptat, co by třeba pro vás byl benefit, abyste nastoupili někam do zaměstnání? Jasně, auto při určité povolání je to nezbytnost, a když byste měl, protože tak na to vypadáte, že pak budete velmi úspěšně někde v té továrně za tím strojem, co byste tam chtěli jako benefit? No prosím, jaké jsou podle vás takové zajímavé benefity? Výborně, jsem strašně rád, že jste to řekl. Věc, která nemá vůbec nic společného s penězi, ale je to flexibilní pracovní doba. My v současné době v České republice, pravděpodobně to dáno naším dlouholetým vývojem a Rakousko-Uherskem, nejsme schopni u celé řady profesí zajišťovat flexibilní pracovní dobu. Tvrdíme, že to nejde a podobně. Ano, jistě uznávám, že existují určité profese, obvykle ve službách, a v určitém typu nepřetržité výroby, kde je to těžké. Je těžké, aby zdravotní sestra vykonávala svoji práci z domova, třeba v rámci nějaké flexibilní pracovní doby. Dneska jsem šéfe nechtěla přijít. Ale pak je celá řada jiných oborů, kde to jde a kde to neděláme. Dalším významným benefitem, který asi se netýká nikoho z vás, jsou zkrácené pracovní úvazky pro ženy po mateřské dovolené. Jo? Můžeš k nám nastoupit jako prodavačka, ale musíš pracovat 8 hodin denně. A teď ta dáma je samoživitelka, má 2 malé děti, je rozvedena, její rodiče také pracují, takže jí nemohou pomoci. A velmi by jí pomohl zkrácený úvazek, tedy sdílený úvazek třeba. Já jsem moc rád, že jste to řekl o té flexibilitě. Prosím pěkně, ještě nějaké další benefity? Jen pro vaši informaci, sport, zábava, kultura. Jo, to je velmi významný benefit a ne benefit ve smyslu půjdeme v pátek opět z bušty nebo zachlastáme. No, tohle je benefit, který jako ještě fíčí u lidí 50+. Ale třeba u vás takovýhle benefit, asi bych s ním neuspěl. Jo. Dalším významným benefitem, ku podivu, jsou statusové věci. Světe div se. Možná je to ještě tím, že ty složenky platí někdo jiný než vy, nebo než ten mladý začínající zaměstnanec. Zajímavé výzkumy ukazují také rozdíly mezi jednotlivými typy vysokoškolského studia. Pro vaši informaci, absolventi právnických fakult na prvním místě jednoznačně říkají, ale tak právníci jiní nebudou, že jo? Peníze. Na druhém místě peníze, na třetím místě peníze. A na 4. místě prestiž advokátní kanceláře, do které nastupují. Oproti nim například absolventi přírodovědeckých oborů peníze v České republice kladou až na neuvěřitelné 13. místo. Jo? I vy, když si budete vybírat zaměstnání a budeme se bavit o těch nefinančních benefitech, tak pro vás bude nesmírně zajímavé a důležité, jakou prestiž má ta značka, ke které nastupujete. Jo? V celé řadě třeba učňovských škol ti učni pracují za velmi malé peníze ve fabrikách, ale to jim až tak nevadí, protože pro ně je třeba mnohem zajímavější benefit to, že ten zaměstnavatel vzal autobus a odvezl je do Stuttgartu a vzali do fabriky, jak se vyrábí Porsche. Tohle je věc, o kterou ti kluci to sdílí na těch sociálních sítích a půl roku to považují za to top. To znamená, vidíte, že to vůbec nejsou peníze. To, co vy byste si jako personalisté měli odnést, je, dámy a pánové, to, že každá generace má jiné typy benefitů. Mileniáni, zážitky a flexibilita, starší generace, peníze a standardní benefity, jako je třeba stravenka, jak to tam zaznělo.
I když už to teda opravdu benefit není. No, na závěr jsem tam napsal dvě takové věci, se kterými se stále potýkám, a to je kávovar a toaletní papír. Divili byste se, dámy a pánové, ale v současné době čím dál více zaměstnanců, kteří pracují v nedělnických pozicích, hledí na to a dívají se na zaměstnavatele také prostřednictvím jeho kávovaru, prostřednictvím toho, jak vypadají kancelářské prostory. A tady musím říci, že třeba celá řada firm, které sídlí v Praze, opravdu je trendy, je světová a stejné kanceláře, jako mají v New Yorku, jako mají v Londýně, mají i v Praze. To znamená, tam skutečně ta kultura firmní postoupila hodně daleko. A dívají se třeba taky na to, jaké to je na záchodě. A tohle to všechno u vás ovlivňuje to rozhodnutí, zda jste si vybrali správně, anebo zda budete v průběhu té zkušební doby fluktuovat. Mějte to, prosím, jako budoucí personalisté na paměti. Myslím si, že na toto téma bychom mohli velmi dlouho debatovat. Tak. Dámy a pánové, další věc, kterou slyšíme spíše z médií, ale dotýká se nás všech, to jsou rovné příležitosti, rovné odměňování, diskriminace, antidiskriminace a gender problematika. Já tady nejsem genderový specialista, byť jsem zapojený ve dvou mezinárodních genderových projektech, ale spíše z pozice toho, že ty projekty řídím. V současné době se nám slovo gender jeví jako hanlivé slovo, ale já si myslím, že to tak úplně není. Mé kolegyně říkají: Petře, my o gender nemáme zájem, my budeme rádi, když nám nadále na letišti zvedneš kufr a když nám otevřeš dveře. Jo? A když jsme byli třeba na stáži teď nedávno v Portugalsku, tak jsme si tam nikdo nic takového nedovolili, protože naše portugalské kolegyně, to jsou genderově velmi sebevědomé ženy. A víc už bych tomu asi nic neřekl, aby náhodou nebylo nějaké mýtu. Rovné odměňování. Prosím pěkně, v České republice, a opět je to zase jenom specialita česká, kvete mýtus, že zaměstnavatele, tedy vy jako personalisté, okrádáte ženy. Protože ty ženy mají důchod na stejné pozici o 22% menší. A to prostě za to může zlý zaměstnavatel. Mohu vás ujistit, dámy a pánové, že za to nemůže zlý zaměstnavatel, ale za to může příroda a 9letý výpadek z pracovního procesu. A nemyslím si, že by to měla sanovat právě ta firma. Ta firma je tady přece proto, aby vydělávala peníze a platila daně. Myslím si, že bychom se měli obracet směrem k politickým strukturám a měli bychom měnit jaksi zákony České republiky, aby k tomu rovnému odměňování docházelo, ale to se týká starobních důchodů. Jo? To se netýká té mzdy. Vy, když v současné době budete přijímat soustružníka nebo soustružnici, tak jim pořád budete dávat stejnou mzdu. No, bez ohledu na to, bez ohledu na to, jestli je to muž nebo žena. Takže tolik jenom k rovným příležitostem. A co noví personalisté? V rámci samostudia vám, dámy a pánové, doporučuji jednu velmi důležitou věc. Já bych si velmi přál, abyste si vytáhli film z roku 1997, ten film se jmenuje Já to tedy beru šéfe, hrají tam takový ti předpotopní herci, Nárožný, Sobota a podobně, ale ten film vám ukáže situaci v druhé polovině 70. let, satirickou, jak v Československé socialistické republice byl nedostatek zaměstnanců. Když se na tento film podíváte, vypijete k tomu lahvinku až dvě vína, tak nejenom, že se docela slušně pobavíte, ale dostanete perfektní informaci o tom, jak to probíhá v současné době v České republice. Další věc, na kterou bych vás chtěl upozornit, pokud se rozhodnete pro HR pozici, a já vám v tom velmi fandím, tak klíčová věc, kterou se budete zabývat, když budete ti HR junioři, bude náborářství. Budete to vy, kdo budou hledat potenciální spolupracovníky k vám do firmy. Věc, o které jsem hovořil, to je robotizace. A další dvě věci, dámy a pánové, na které bych vás velmi rád upozornil, je, že bohužel, bez té angličtiny nemáte šanci. Nemáte šanci, jo, takhle přežijete v pohodě, jasně, supermarketu ji opravdu potřebovat nebudete. Ale jinak, jako jestli míříte daleko a vysoko, tak to bez angličtiny neuděláte. Když si k té angličtině vezmete španělštinu, němčinu, nebo třeba ruštinu, nebo čínštinu, nechám to na vás, ale opravdu dva světové jazyky jsou v tuto chvíli standard. I v HR se nedostanete dál než na tu okresní pobočku. To nás to zdůrazňuji. No a na závěr taková věc tady k tomuto bloku, která vás jistě potěší. Jste strašně málo času na sociálních sítích. Měli byste tam být mnohem více času, než tam jste.
Myslím to opravdu vážně, protože jako personalisté budete sociální sítě používat. Dávejte si pozor na to, jakou stopu v současné době na sociálních sítích necháváte. Majitelé firem, zvláště těch menších firem, kteří nemají personalistu, když si vybírají potom nějakou kolegyni do svého týmu, tak se velmi rádi dívají třeba na Instagram. Abyste potom nebyli zklamáni, na základě čeho si vás ten zaměstnavatel potom vybral. Nemyslím to jízlivě, myslím to naprosto vážně. To znamená, pracujte mnohem více za sociálními sítěmi, než teď pracujete. Myslím si, že s tím nebudete mít úplně problém. Zkuste si založit profily na LinkedInu, to je taková profesní síť, je celosvětová, která je profesní. Jo? Tam nedáváte ty fotky v plavkách, ale tam píšete ty vaše životní pracovní zkušenosti a slouží vám, jako slouží vám pro to náborářství. No a samozřejmě je to Facebook. Já teda Instagram nemám, protože všimněte si, že jsem povídavý člověk, takže nevím, jak bych tu povídku 90-minutovou narval na ten Instagram. Možná byste mi v této věci poradili. No, to je ta... Když si mě přidáte na Facebook, budu velmi rád. Vždycky jednou za týden tam vybleju nějakou zajímavou informaci v oblasti personalistiky a vy budete mít alespoň možnost se v průběhu těch následujících 4 let dobře rozhodovat. Jestli dovolíte, já se teď vrátím úplně na začátek a to, co je pro nás zajímavé. V klubu personalistů Moravia Slezská mám celou řadu šikovných kolegů. Prosím vás, co to je klub? To je sdružení, které sdružuje personalisty. Personalisté obvykle v tom podniku zůstávají osamoceni a musí se prostě sejít a musí si prostě postěžovat a musí se pochválit a musí si vyměnit a sdílet informace. Je to v podstatě takové, jsem chtěl říct, kolokvium studentů, kteří diskutují se svým přednášejícím. A vy, jako budoucí personalisté, pokud někdo z vás přemýšlíte tímto směrem, jste pro nás nesmírně cení. A to v oblasti spolupráce na bakalářských a diplomových pracích. Ve vašem případě tedy v oblasti bakalářských prací obracím se třeba na vás jako na druháky, kteří si budete někdy do jara příštího roku zadávat téma bakalářské práce. Nebojte se jít do personalistiky, pokud vám to vaše vysoká škola umožní. A to, co třeba by se velmi líbilo, tak personalisté ve firmách mají velký zájem o studenty jako jste vy a strašně by si přáli, abyste chodili na praxe na té personální oddělení a abyste potom třeba právě tu bakalářskou práci dělali z té personalistiky. Ono to má jednu drobnou výhodu, nemusíte tam počítat. Jo? To je... Tak. Každý podnik může mít zajímavé téma a vás to obohatí ze dvou stran. Jednak vniknete do toho podniku a jednak máte možnost opravdu napsat bakalářskou práci z praxe, což zase ocení vedoucí a oponent vaší práce, protože se jim na stůl dostanou nové praktické informace a poznatky z toho trhu. Jo. I my jako klub personalistů Moravia Slezská máme zájem o studenty bakaláře i v magisterských oborech, protože jsou určité analýzy a určité práce, které jsou nesmírně důležité. To znamená, pokud třeba přemýšlíte nad tím a zajímá vás otázka benefitu, my bychom byli strašně rádi, kdyby se našel odvážlivý student nebo studentka, kteří by připravili bakalářskou nebo diplomovou práci na téma benefitu v Olomouckém kraji. Jo? Jak to v současné době vidí vysokoškoláci v Olomouckém kraji? Po jakých benefitech touží? A my potom tu vaši bakalářskou práci vezmeme a samozřejmě budeme ji distribuovat mezi ty personalisty, mezi ty zaměstnavatele. Takže máte velkou šanci sdělit těm budoucím zaměstnavatelům, po jakých benefitech opravdu toužíte a co ten zaměstnavatel musí udělat pro to, abyste zůstali právě tady v tomto Olomouckém kraji, až se ve světě vybouříte, abyste se sem nebáli vrátit, aby to nebyli jenom ti staří rodiče, kteří budou potřebovat vaši pomoc, ale aby to byla ta vaše touha. Dalším tématem, které si myslíme, že by pro bakalářské práce mohlo být zajímavé, které já jsem teda zmínil jenom okrajově, já už jsem zmínil, že nejsem na to odborník, je gender. My v současné době máme v České republice celou řadu různých studií o genderu. Ale nás by velmi zajímalo, jak se na gender dívá vysokoškolák. To znamená provést kvantitativní výzkum na téma genderu třeba na vysokých školách, jo? A pak to aplikovat nebo navrhnout určitá řešení nebo třeba přijít i na to, že vlastně gender na vysoké škole v současné době opravdu nikoho nezajímá, nikdo neřeší. I to může být velmi zajímavý výstup bakalářské práce. Dalším zajímavým výstupem z bakalářské práce může být třeba problematika vzdělávání zaměstnanců. I to je personalistika. Podívat se na to, jakým způsobem a jakými nástroji vzdělávat současné vysokoškoláky, kteří se připravují na trh práce. Jo? Ne vysokoškoláky na vysoké škole, tam je to jasné.
tam jsme zvolili tu přednášku a už Konfucius říkal, že ta přednáška je ta nejnemodernější forma výuky. Myslím, že to od něho potom převzal Komenský, takže tady se to ještě 5 let nezbavíte. Ale můžete třeba definovat, jak by se ti vysokoškoláci mohli nebo měli učit po skončení toho vysokoškolského studia. A toto jsou, myslím si, z mého pohledu velmi, velmi zajímavá témata a míří na ty z vás, kteří víte, že v té profesní kariéře byste se posouvali směrem do personalistiky. Nechám vám tady kontakt sekce.talenti@kpms.cz. Případně se můžete obrátit i na vaše studijní oddělení, se kterými jsme v kontaktu, pokud byste se rozhodli pro něco takového. Dámy a pánové, 90minutovka s vámi utekla jako voda. Vážím si toho, že někteří z vás jste se nebáli i odpovídat. Je to pro mě vždycky potěšení, když se někdo takový najde. A já budu velmi rád, pokud máte třeba ještě něco v poslední minutě do diskuze, do debaty. Pokud ne, tak bych si dovolil shrnout svoji přednášku. Dámy a pánové, jsem moc rád, že jste si na mě udělali 90 minut vašeho času a snažil jsem se vám předat informace, co se aktuálně děje v oblasti personalistiky. Tím, že jste teprve na začátku vaší profesní kariéry, tak vám třeba určité informace nedávaly smysl, nebo možná pro vás třeba nebyly úplně zajímavé, ale myslím si, že vám někde v některé z těch vašich mozkových hemisfér zůstaly a že se vám objeví v tu správnou chvíli na správném místě. Ve vašem případě teda u druháku, jakmile začne zkouškové období. To, o čem jsem hovořil, hovořil jsem o kolektivním vyjednávání, pracovně právních vztazích, hovořil jsem o benefitech, hovořil jsem o rovných příležitostech a teďka na závěr jsem ještě hovořil o tom, že náš klub personalistů Moravě Slezska by si velmi přál spolupracovat i na bakalářských a diplomových pracích. Dámy a pánové, přeju vám všem krásný adventní čas, přeju vám všem úspěšné zkouškové období a přeju vám, abyste všechny zkoušky udělali hned na první pokus. Mějte se hezky, nashledanou.